Ahoj, dneska se zase budu pokoušet vytvořit život na planetě Zemi. Budu hrát za zeleného a červeného. Proti mně paraziti, modrý a žlutý. Chtěl bych hrát sice za žlutýho, protože ten může používat červenou královnu zadarmo, ale vylosoval jsem si to takhle. A můžu rovnou začít. Dodání bolidové vody. Zaktivuje se zase oceán, ten je, mi přijde, že je vždycky nejvíc aktivní. No taky život pravděpodobně vzniknul v oceánu. A ze zhora vzniknou dvě prostředí, takže z oceánu rovnou dvě. A moje oblíbený jílový haldy a hydrotermální průduch. Haldy mají červenou, žlutou manu a dvě modrý, neuspořádaný. A průduch má žlutou, červenou, modrou a dvě zelený. Tak. Ten průduch, která jako oživuje jenom na jedničku, respektuje uspořádává tu manu. Ona není oživená, ale uspořádaná potom. No. Já tomu říkám, že je oživená, ale tak to stolik nevadí. Potom je tady výkyv teploty, to mě nezajímá, nemám žádný organismus. A zima. Takže globální ochlazování. To je vždycky horší, tady zase se dá uspořádat mana jenom za jedničku a dvojku. A můžeme je přidělovat teda. A první příděl je žlutej, takže potom červený, takže červený. A červený půjde, ten půjde do jílu a použije enzym na zničení tady čtyřky špatný. Potom zelený půjde taky do jílu a taky použije jediný katalyzátor v podobě enzymu na zničení pětky a nebezpečná už jenom šestka. Takže můžeme hodit autokatalytický hod, to jsou dva bionty, každý za dvě kostky, takže čtyřma. A je to dobrý, žádná šestka nepadla. Oživuje jedna, dva. Takže tři jsem oživil, to je dobrý. Tak já oživím tři, tyhle ty. A buď bych mohl ještě čekat na další kolo. A až potom zkusit oživit ještě tu poslední a pak to teprve překlopit na organismus. A nebo už teď. Jenže kdybych čekal do příštího, tak by se mohlo něco stát a taky bych mohl zabít. Nebo zase přesunout many do neuspořádané části, takže já to oživím rovnou teď. Byť teda tohle přijde na zmar. Takže já oživuji jílový haldy poprvý. Hned na poprvý se mi to povedlo. Tohle jde taky pryč. Tohle už zůstává. A koho je to? Organismus. Jsou tady dva. Takže je to sporný refugium a musí se určit, kdo je vedoucí. Komu to tady patří. A to se určí. Teď jsem zahodil ty dva katalyzátory. Byl tam zelený a červený. Takže to jsou, se sčítá. Jeden zelený biont, jeden zelený katalyzátor. To jsou dva. Stejně tak dva červený, takže to je remíza. A tady je první červený, takže vede červený, má přesilu. Takže ten organismus bude červenýho. Já to rozstřídím, já se pak ještě podívám, jestli je to vidět všechno. Tady to musím dát trošku takhle vejš. Tak, takže zelený bude někde tady nahoře. Tohle je červenýho. Tady bude řádit parazitem, jasný. No. Teďka rovnou hned v prvním kole Darwinový hod. To je taky zajímavý. A to máme teda za kolik? 2, 4, 5, 6, 7 kostek. 4, 5, 6, 7. Tak co pak tady máme? Nemáme tady žádnou jedničku, to se mi moc nelíbí. Máme tady trojice. Jo, máme jednu trojici. A za trojici máme jeden modrý katalyzátor. A co je tam dál? Čtyřky a šestka a pětka.
Šestka a pětka jsou blbý. Můžu jednu přehodit, protože mám žlutý chromozom, takže třeba šestku. Na trojku to mi ji vyrušilo, ale nijak mi to nepomohlo k získání ničeho dalšího. Takže už tady mám jenom pětku a tady mám dva modrý chromozomy, který vyblokují dvě chyby a zbyla mi jedna chyba, takže nic se mi nestalo. Což je fajn. A můžeme pořizovat. Pořizovat můžou tady ty dva, protože tady mají bionty. První na řadě je žlutý, potom červený, takže červený pořizuje. Ono je to teoreticky jedno tady na začátku, kdo pořizuje, protože já stejně můžu pořizovat jenom tady za ten jeden modrej. A z téhle řady aktivní nebo domácí, což je jasný, že je to domácí tyhle řada, když to odsaď vzniklo. A já si teda koupím tuhletu mutaci modrou za jeden modrý katalyzátor. tRNA. Ta má akorát schopnost HGT, přesouvání biontů, to ani moc nechci. A způsobilo to vysokou koncentraci kyslíku ve vodě, v oceánu. Ale jsem tady sám, takže nikomu to neuškodilo. Nikoho to neohrozilo. No dál už pořizovat nemůžu, protože nemám za co, takže můžu jít na další tah rovnou. Rané slunce T Tauri. Zase oceánský refugium aktivní. Ještě, že jsem to oživil. Teďka je tady radiace, která by mi tu jedinou neuspořádanou manu, kterou jsem tady měl, tu červenou, by mi to spálilo. A tady se nic nestane, protože tato ten hydrotermální průduch je chráněný štítem proti radiaci, takže to se mu nic nestalo. Směrem ze zhora vzniká nový prostředí. To je tohle. To jsou zeleně rezavé fumaroly. A co tam mají? Zelenou, modrou, žlutou. Jenom tři. Zelenou, modrou, žlutou. Tak. Potom je tady výkyv teploty. Teď už mě to zajímá. Výkyv teploty. Tepelný štít mám podle červených, počtu červených chromozomů, ten je jeden, takže to vyblokuju, nic se nestane. Ultrafialový záření dovoluje nula mutací. Už je to tady zase. Takže já přijdu o tu moji jedinou mutaci, kterou jsem si dokázal koupit za jediný katalyzátor. Vrací se do vody. A nemám dost nic. A nastává globální oteplování. Takže já to můžu dát na to. Nebo tady totiž nemám moc místa. Jo, budu to dělat takhle. A totiž tady potřebuji vidět do minula, co bylo předtím, abych viděl, když budou čtyři stejný, takže se stane něco zlýho. A jelikož se to teď změnilo, takže to můžu překrýt klidně. Jo, to byla událost. Teďka můžu přidělovat. A první je červený, takže červený může přidělovat. Hele, má zelený chromozom, takže jeden. Takže může plus jedna přidělovat, takže dva může přidělit někam. Já to rozhodně, no rozhodně, zase. Jsem vždycky útočil tady na to, nebo vždycky, snažil jsem se, protože to má hodně neuspořádaný many. Může potom vzniknout velký organismus, silný. Je to chráněný proti těm radiačním vlnám, takže se ty many nespálejí. Jenže se to oživuje jenom na jedničku. Takže tentokrát tam nepůjdu a půjdu sem. Tak potom hraje. Potom hraje zelený, to je tenhle. Ten může taky přiřadit dva, protože jsou části tohoto organismu, kde je zvýšená entropie tím zeleným. Že by se taky vydal, taky se sem vydá, ať je to pořádný. A pak hraje žlutý parazit. Hodíme si, 1, 2, 3, zůstane na téhle straně, 4, 5, 6, otočí se, takže zůstane proteobakterie. A já vlastně nemusím, protože já jsem přišel o tu mutaci, takže on se nemá kam navázat, takže ty paraziti zase nemají šanci tady něco dělat teďka v tomhle kole. Takže můžu pokračovat na další fázi a to je autokatalytický hod, to je 8 kostkama, 8, je to tak, 4, 8.
Tak a oživuje, protože je teplo, tak se oživuje 1, 2, 3. To máme 1, 2, 3. Ale moc mi to nepomůže, jak tak koukám. Takže oživím 4, jsou tady jenom 3. Jenže pak tady mám 4 chyby. Nebo chyby. 4 pětky a za pětku to nič, zase zabíjí jednu manu. A dává mi to katalyzátor. Takže já musím zabít 4, jsou tady jenom 3. Takže musím zabít ještě jednoho toho Bionta. Já zabiju červenýho. Takže červený se vrací. I když to je otázka. Moment, kdo je tady vedoucí? Vedoucí je tady zelený. Protože má 3, tenhle má jenom 2. Takže zelený. Takže cokoliv tady umře, to jde tomu druhému červenému. Takže tady umřely tyhle ty 3. Takže zelený katalyzátor, modrý katalyzátor, žlutý, jde červenému. Pak ještě musím zabít toho červeného teda, když jsem si ho vybral. A ten dostane kompenzaci v barvě svojí, takže dostane červený katalyzátor. No. To byl autokatalytický hod, teďka přijde na řadu darwinovský hod. To máme zase 2, 4, 5, 6, 7. To mělo být takhle. Tak jedničky se mi líbí. Všechno se mi líbí. Žádná šestka, žádná pětka. Takže super. Takže tohle to nic. Máme tady trojici. Moment, ještě můžu přehodit jednu kostku za žlutej. Pětka. Ta mi nevadí, protože ji vyblokuju modrým. Takže tohle neřeším a teď tady mám tohle. Za trojici dostanu jeden modrý katalyzátor. Za každou jedničku dostanu počet modrých podle počtu červených. To znamená 4. Takže 4 modrý. Ty si ještě vzít můžu, limit je 6 od jedné barvy. Takže jsem na maximum 2, 4, 6. Takže další modrý už nemůžu. A můžeme pořizovat. První červený pořizuje. Takže zase mutaci. Takže on si koupí, nemůže nic jiného než tady ty mutace, takže za červenou si koupí z aktivní řady mutaci RNA polymeráza. Dostane červenou kostku, má schopnost červený královny a HGT. Takže zase nic moc. A dál hraje zelený. A ten pořídí za žlutý katalyzátor pořídí tuhle. To je kontrola hustoty populace. Tak. No, a pak hrajou paraziti, který nehrajou, nejsou přisátý. Můžeme dát další událost. Poslední z období hadajka. Dodání bolidové vody. Zase oceán. Pořád aktivní oceán, takže já to se míchnu. Ze zhora přijdou dvě nový prostředí, ale nepřijdou, už tady žádný nejsou. A nic jiného aktivního není. Takže mám smůlu. Výkyv teploty vyblokuju v pohodě a globální ochlazování, takže to se můžu tady překrejt. A můžu přidělovat. Tady entropie se nezměnila, takže pořád můžu přidělit 2, tam nemám přidělený 1, takže ještě 1. A hraje modrý ale. Hraje modrý a to je horší, to je parazit. Ten si hodí zase, kterou stranou se bude přisávat, nebo bude se o to snažit. 3. Takže touhle stranou. Takže je to viroid. A už vidím, že se přisaje, protože chce krást červenou a zelenou. Zelenou kostku nemá, ale červenou tady má. Takže on se přisaje a ukradne, nakazí mi můj lipidový svět GNA, se jmenuje ta bakterie. Takže to je parazit. Potom hraje zelený, ten přiděluje. Takže ten nemůže přidělovat nic, ten je na hranici, ten už má přidělený 2, víc nemůže. Pak je červený, ten může přidělit 1 teda, takže je zima, takže já ho tam zase vrátím, když tady chudák umřel.
A poslední hra je žlutý parazit, takže zase hodíme. Čtyřka, takže druhá strana. A druhá strana je malárie. Chce se přisát. Chce zelenou a modrou kostku. Nemá. Musel by ukrást obě, aby ho přebil. Což nedokáže, takže on nemůže přijít. Nemůže ho vytlačit. To by bylo teda přidělování. Takže autokatalytický hod. 2, 4, 8 zase. Jako minule. Ještě jsem tam mohl přidělit nějaký ty katalyzátory. To jsem mohl udělat. Ale už jsem to neudělal. Mám jich tady dost. Tak. Co se tady stalo? 4, 5, 6 je pro mě špatně. 4, 6, tak. Potom tady mám hodně jedniček, 4 jedničky. Je zima. Oživuje se 1 a 2. Takže všechno oživím. No a potom musím vyřešit tu 4, 5, nic, 6. Takže 4 ničí jednu manu a přidává katalyzátor. A zase zelenýmu, který má převahu. Ten je tady. Takže, no počkat, zase zelenýmu, takže minule jsem to dal někomu jinému. Jsem to dal tomuhle červenému, že jo? To je právě to, že já tady nevidím pořádně, kde je zelený, kde je červený. Si vlastně musím jenom tak pamatovat, že tady to je oblast červeného. Až tenhle odejde někam pryč, tak to už vůbec nepoznám. No, takže... Takže to mělo být jinak. Ale ono to nevadí. Ono to mělo být tak, že minule, když umřeli tyhle ty tři many, tak on je měl dostat zelený. A ještě tu žlutou. Jenže když on je v tom samém organismu, jako ten druhý, tak on za to může ty mutace kupovat, anebo je může darovat tomu druhému hráči. Takže je to úplně jedno. A vůbec nic se nezměnilo. Nic by se nezměnilo. Tak. Takže já musím teďka jednu manu, kterou třeba žlutou zničím a připadne. No hele, teď je to dobře, co dělám. Jasně, zelený má převahu, ale dostává to díky tomu ten druhý. Takže to bylo všechno správně. Takže znova dostává i tady toho žlutýho katalyzátora. A pak je tady šestka a šestka dělá to samý a ještě ničí enzym, který tady není. Takže zase, který katalyzátor? Zelený bych chtěl třeba. Radši než modrý, těch mám hodně. Takže červený mu přijde zelený. Tak, to je všechno. Zůstane tam jedna uspořádaná mana. A my můžeme jít dál. Na darwinovský hod. Tady se něco změnilo. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, máme tady jedničky. Pak tady mám trojici. A jedna chyba. Takže všechno v pohodě. Tu jednu chybu můžu... Dvě kostky můžu přehodit. Tak já asi přehodím... Jenom tuhle jednu. Tak. Dostal jsem takhle. Trojice, to je modrý. Katalyzátor. Já už mám maximum, takže co bych teoreticky dostal? Jeden. Potom za každý jeden zase jeden modrý, takže bych dostal ještě tři. Tak, jelikož už je nemůžu, takže každý dva můžu směnit za jeden jiný barvy. Takže místo čtyřech modrých dostanu dva jiný barvy. A já budu chtít červený. A asi ještě červený. Jo. Tak. Takže to by bylo tohle vyřešený a můžeme pořizovat. První pořizuje modrý, to je parazit, ten až potom. Potom zelený, ten je tady, takže ten může normálně nakupovat, co se mu zachce. Já, než abych nakupoval další tamhle ty mutace, tak spíš bych chtěl něco vylepšit. A můžu nakupovat dvakrát, protože mám schopnost dělení. Takže já bych spíš vylepšoval. Jenže když vylepším tady tu mutaci,
tak podle mě přijdu o tu schopnost dělení zase a to nechci. No, každopádně za ten jeden krok vylepším tuhletu. A tak se mi to líbí. Dostanu za to modrý chromozom. A mám tady schopnost DNA, to znamená, že mě zajímají chyby jenom šestky. Můžu nakupovat za jakýkoliv barvy a můžu protočit balík, z kterého budu nakupovat. Tak teď mám ještě druhý nákup. A já už se pomalu můžu koukat, co tady bych mohl vyrobit. Protože mám tři modrý. A tři modrý vyžaduje Dickinsonie. Dvě žlutý. Takže zase potřebuji ještě žlutou. A dvě zelený a zelený nemám vůbec. Co tady nepotřebuje zelenou? Zelenou potřebuje všechno. Tak já se budu muset zaměřit na to, abych získal zelený. Dvě zelený. Že bych vyrobil tady tu Dickinsonii. Zkusím to. Takže jako můj druhý nákup zeleného hráče je vylepšit tohleto. No. Já nechci přijít o tu schopnost dělení, ale asi budu muset to risknout. No. Já nechci mít totiž hodně mutací. No. Dobře, já to zkusím, snad mi to zůstane. Takže zaplatím jeden zelený. Ať mi to zůstane. No nezůstalo, samozřejmě. Tak. Takže schopnost dělení od příštího kola nemám. Teďka ještě jo. A teď hraje teda další. To je červený. Takže ten může taky dvakrát nakoupit. Už je ještě tu schopnost dělení. Dvakrát nakoupit. A já bych potřeboval zelenou. Kdybych teďka získal zelenou, což nezískám, což je škoda, tak tím druhým krokem bych mohl už vzniknout tamhle tu stvořit Dickinsony. Jenže já to nedokážu a příště mi to zkazí tamhle ten parazit. Nebo něco jiného. Takže co s tím? Já můžu koupit tamhle tu cytochromy mutaci, což asi udělám. A koupím. Než tady něco vymýšlet. Oni mi to stejně ten parazit pokrade, takže možná mi to sem nevyjde, to jsem teprve na začátku. Už se mi to sem nevyjde, ale teď zase přijde nějaká událost, která mi to tady oseká. I když už přišla ta, to bylo předtím, která dovolovala nula mutací. Tak mám tady zvyšuje to tepelný štít a zase mám schopnost dělení a HGT, takže dobrý. Takže to byl první nákup. No a jako druhý nákup, já bych mohl normálně si koupit, nebo abych to mohl vylepšit, ale chci to. Zase přijdu o tu schopnost dělení. Já to asi nechci. Když přijde tamhle ten parazit, tak mi ukradne zelenou kostku a modrou. Já zase nebudu mít nic. Takže nic. Já udělám jinou věc, totiž. Nebo neudělám, že bych mu ukradl tu kostku nakaženou. To bych mohl. Já to asi udělám, ale tím bude on snadnější kořist pro něj. Protože mu bude stačit ukrást jednu kostku. Ale jo, já to udělám. Takže já využiju schopnost Červený královny. Zaplatím červený katalyzátor za to, že kradu červenou kostku. A ukradnu si zpátky. Tak. No a jelikož už jsem tady pořídil za všechno, tak teďka hraje parazit, který je tady přisátý a ten pořizuje sobě. Ten pořizuje sobě to, co může. On může pořídit za moje samozřejmě. Jenom tohle, takže si to hnedka koupí. Způsobí vysokou koncentraci kyslíku, která útočí, nebo kyslík neútočí, že jo, ale působí v tom vodním světě, v tom oceánu, takže na mě. A vysoká úroveň kyslíku, to je tady to zelený, proti tomu mám dva chromozomy, takže ještě jeden mám navíc, takže jsem v klidu. No, takže to by bylo pořizování.
A jdeme na další tah, období archaika. Rozpad Valbary. Konečně se aktivuje něco jiného. Takže aktivní je vesmír. Potom tohle ne. A pobřeží. Tak ze spoda vznikne pobřeží. Říkám, že je aktivní pobřeží. Tak. Ze spoda vznikne jedno prostředí. Průsak alkálí. To je modrá, dvě zelený, červená. Tak. Potom ze zhora vznikne jedno prostředí, takže tady to je z vesmíru. Meziplanetární prach, který je chráněný proti radiaci. Ten tam má dva žlutý. Je to chráněný a jednu zelenou. Ale nemá to tam moc many. No. Ale je to hrozně nebezpečný. Moc toho tam nepřežije teda. Potom je tady UV záření, ale slaboučký. Dovoluje 4 mutace, takže já mám 3, to je v pohodě. A ochlazuje se. To už se ochlazuje po druhý, takže to je globální ochlazování o síle 2. A my můžeme přidělovat. První přiděluje zelený. Zelený je tady. Co ten nemůže přidělovat nic, může maximálně přesunout Bionty jinam, kdyby chtěl, ale on asi nechce. Nebo chce. Kdybych se přesunul do aktivní řady, do vesmíru nebo sem, tady bych si moc nepomohl skoro vůbec. Ale tamhle, když je zima, tak se oživuje 1, 2, 3, 4. Ale za to taky je tam hrozně moc špatných věcí, takže by tam nic nepřežilo. Ale mohlo by mi to aspoň vydělávat. Já tam půjdu. Takže já si je vemu a přesunu je sem. Mohlo by mi to vydělávat katalyzátory. Další je modrý. To je parazit. Ten je tady spokojený. Potom je červený. Ten tam má ty dva, ale má ještě... Hele! Takže já už mám zvýšenou entropii o 2. Takže můžu přiřadit 3. Takže tamhle ten se mohl taky ještě tam šoupnout tenhle poslední. Takže já tam šoupnu všechny. No a tady ten červený teda taky přiřadí ten poslední sem, tady dá posilu. A poslední je žlutej parazit, ten se bude chtít navázat druhou stranou. To je proteobakterie. Chce zelenou a červenou. Obě tady bohužel má. A takže ho vytlačí. A já myslím, že když ho vytlačí, tak ta jeho mutace mu tady zůstane. Takže on se takhle vymění. Ukradne červenou a zelenou. Tenhle parazit by se normálně přisál jinam, ale nemá kam, takže vymírá a jde číhat na další oběť. No to by bylo přidělení. Takže autokatalytický hod první, tamhle šestit kostkama hází zelený, který je tam doma, je tam sám a je na zeleným refugiu, takže když se mu první hod nebude líbit, může ho kompletně opakovat. Což je mu úplně jedno, protože tady ať padne, co padne, tak to prostě nemůže přežít. Takže pro mě je dobrý, abych minimálně 3 oživil a že potom umřou, to už mi je tak jedno, protože aspoň za to dostanu ty katalyzátory. Takže já oživu, je zima, 1, 2, 3, 4. 2, 4, 4, 3. Dobře, takže všechno jsem oživil. Respektive uspořádal. A teďka, trojka zabíjí jednoho. Takže dostanu zelený katalyzátor. A co je tam dál? Trojku další nemám.
čtyřka, ty jsou dvě. Ničí enzym, není tady, ničí manu a dostanu katalyzátor. Takže dvě žlutý zničí a dostanu dva žlutý katalyzátory. Potom je tam pětka, to samý, takže vracím mu jeden Beyond domů a kompenzaci v podobě stejně barevného katalyzátoru. A šestka, to samý, jde zpátky, dostane katalyzátor. Tak, taktika se vyplatila, vydělal jsem nějaký katalyzátory. No a pokračuje tady se červeným, to je 2, 4, 6 a za jednu manu jednu kostku. Oživuje 1 a 2, takže dvojka oživila. Co já budu chtít třeba tu žlutou? Když tak, to bylo jediné oživení. Zabíjí to 4, 5, 6. 4, 5, 6. Takže 3. Tyhle ty dvě, modrá, žlutá. Modrou už můžu. Tady musím nějak takhle porovnat, abych to viděl nějak přehledněji, tak. A modrá žlutá. A ještě jedna, takže jeden Beyond. Jde zpátky. A dostanu červený katalyzátor. Na řadě je darwinovský hod. A minule jsem zapomněl, že darwinovský hod platí i na ty parazity. Na to nesmím zapomínat. To máme 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kostek. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. První zelený. Modrý. Červený. Tohle je červený, takže jo. Žlutý bude házet až poslední. Tak, co nám vzniklo? Jedničky se mi líbějí. Potom tady jsou... Tady je jedna trojice a pak jsou tady čtyři chyby. Já můžu tři kostky přehodit, takže vemu tady... Moment! Já mám schopnost DNA dokonce dvakrát, takže šestky mě nezajímají. Mě zajímá jenom pětka jako chyba, takže tu přehodím. Tři. Dobře. Tak, tyhle šestky využiju jako trojici. Za trojici mám modrý katalyzátor. Poslední do maxima. Potom mám trojici, to je další modrý. Potom mám dva. Mám to ukrat, takže jenom dva modrý. Tak, ty už jsou ale přes limit, takže musím směnit za jiný. Směním to třeba za, co je tedy aktivní, červený, co bych mohl kupovat. Takže červený ty mám, ale... Tak pak bych tady mohl krást kostky červenou zelenou, takže zelený. Ty dva směním za zelený a ten jeden mi propadne. Ten nemůžu směnit, musím mít dva. A pokračuje parazit, který bude házet 2, 3, 4, 5 kostkama. Tři jedničky. Teďka ale nevím, jestli i za tu trojici sem na něj platí tohleto. To ještě nevím. Ale rozhodně má tři jedničky a má červenou kostku, takže tři modrý katalyzátory mi vydělal. A za tu trojici teda asi taky bych řekl. Takže čtyři. Jsem na maximum, takže si vemu dva jiný. Takže si vemu žlutej a třeba červený. Nebo zelený si vemu radši. Mám zelenou mutaci. Oj. Tak. Takže to mi vydělal. A ještě tam má chybu, kterou vyblokuje tu svoji mutaci. Takže se mu taky nic nestalo. Tak, my můžeme pořizovat. První pořizuje zelený, který je tady usídlený. Tak a co já teda potřebuju k
tomu, abych vyrobil Dickinsony. Žlutý mám, dva zelený nemám a tři modrý mám. Takže já potřebuji dva zelený. Takže jeden si ukradnu. Mám schopnost dělení, hraju teda dvakrát. Platím zelený, využívám schopnost červený královny a kradu zpátky tu zelenou kostku. Potom bych mohl, potřebuju tu červenou, potřebuju zelenou. Zelenou si můžu koupit, mám tady, mám spóru, takže můžu nakupovat ze všech mutací, kdybych si koupil i tady odsaď, kde je to neaktivní, což teď můžu. Dostal bych zelenou kostku a už bych mohl vylíst. A potom hraje modrej, ten je mimo. Potom hraje červený a ten by mohl vylíst. Dobrý. Takže já kupuju. Můžu dokonce za jakoukoliv barvu. Já koupím za zelenou teda. Koupím tuhletu mutaci. Za to dostanu zelenou kostku. Tím skončil červený. Dál bude hrát modrej, ten nic. Červený, teda tím skončil zelený. Teď hraje červený, zase hraje dvakrát. Takže až na podruhý on bude něco tady stvářet. Na poprvý ještě si třeba ukradnu tuhle tu kostku bych mohl, že bych do toho organismu měl navíc. Potřebuju tam červenou? Nepotřebuju. Takže tu krást nebudu. Tam potřebuju dvě zelený. Zelenou tady nevykouzlím. A když tak si můžu koupit potom. Ale chci využít tu jednu akci ještě, kterou mám navíc díky tomu dělení. Modrou bych mohl tady si koupit, ale kolik tady potřebuji na zrození? Tři modrý. Raz, dva, tři. Jo, takže ta modrá by byla dobrá. Takže já si koupím modrou. Mutaci. Kupuju z neaktivního. Tak a schopnost dělení mi dává ten druhý tah. A za druhý tah já stvářím Dickinsony. Ta potřebuje jeden žlutý, dva zelený, tři modrý. A je to. Takže tohle odhodím. Teďka to mám tady na kartě, abych to věděl. A stvořil jsem rostlinu, nebo co to je? Dickinsony. Každopádně jsem na úrovni potravního řetězce rostlin. Tohle je organismus červenýho, takže červený biont z té bakterie jde sem jako ukazatel potravního řetězce. Tenhle ten tam byl jako cizí gen, takže v podobě endosymbiontu vytvoří symbiotický řasy, což nám dává ochranu proti teplu, teplný štít. Tyhle ty kostky navíc bych mohl použít na orgány, jenže žlutý tady nemá žádný, Dickinson je. Ale modrý tady má tady spory. Potom nám tady zbyla žlutá zase na nic, to je škoda. Takže tu odhazuju. Parazit, z něj se stal taky endosymbiont, mitochondrie, ochrana proti rakovině. A tohle to myslím se nepoužívá už nijak ty jeho mutace a kostky nakažený. Takže všechny tyhle ty mutace, co jsem tady využil, se vrátí do domácí řady, což je oceán. A jelikož jsem stvořil tenhle parazit už pryč ze hry, ten už je tady asimilovaný. A jelikož jsem stvořil organismus, který žije ve vodě už to není buňka, takže musím odhodit všechny události a přesunout se až do období proterozoika, do starohor, protože už je hodně kyslíků, přeskočil jsem všechny tady ty miliony let, docela hodně teda. No, takže to by bylo stvoření tohle života. Dál se tady nic neděje. To bylo pořizování. Poslední pořízení tady v tom. Jo.
Takže jdeme právě na další událost, další 200 milionů let. A to je kryogenská sněhová koule. To bude asi zima. Všechno zamrzlo, takže nic není aktivní. Vesmír se zneaktivnil. Pobřeží se zneaktivnilo. Nastalo sucho. Doba ledová mega sucho. Naštěstí já jsem ve vodě, tam mě sucho nevadí. Zvýšil se kyslík na 2. Takže já se proti němu musím bránit. A proti kyslíku se brání zelenýma. Já mám 3. Útok nebo zvýšení jsou o 2, takže se mi nic neděje. A nastává zase ochlazování, už je 3. za sebou. Jestli přijde 4., tak je to zlý. To byla událost. Můžeme přidělovat. První hraje zelený. Entropie je plus 1, takže může přidělit maximálně 2. Takže on se sem doplní. Ne, není. Entropie je 3, takže on může všechno. Takže 4 bych mohl teoreticky přidat. Vždycky zapomínám tady na ty natištěný. Ty platí taky. Takže další je na řadě žlutej. To je parazit, který už je tady vevnitř, nemůže nic dělat. Potom modrej, to je normální parazit. Ten se může zase přisát. A chce se přisávat jakou stranou? Touhle. Takže viroidem. Chce ukrást červenou a zelenou kostku. Nemá. Takže má smůlu a nikam se nepřisaje. A poslední je červený. Ten může, jelikož je tady, má stejnou entropii, takže může taky přidat 4. Takže se zase vrátí na to svoje, kde byl předtím. No a může se pokračovat autokatalytickým hodem, to je za obě refugia 6 kostkama. Takže začínám tamhle nahoře. Zase můžu přehodit, když se mi to nebude líbit. Potřebuji, aby se 3 oživily. Oživuje se, když je zima, 1, 2, 3, 4. 2, 3, takže já to přehodím. Oživil bych jenom 2, já chci oživit 3, takže já to kompletně přehazuju. Protože jsem na zeleným a jsem zelený. No a teď už je to lepší. Mám tady 4, 5, 5 bych jich oživil, ale jsou tady jenom 3, takže oživuju všechno, co jde. No a dvojky nic nezabíjejí, takže to je dobře. Zabíjejí 4 a 6. Zase jsem to tam měl ucpat, ale zase, jako já si říkám, že když ucpu tady 2, 3, tak pak mi to padne tak, že mi to zase vyčistí a zbytečně to zahodím. No ale kdo ví, no. Takže 4, 6, 4. A 6 samozřejmě zabíjejí many. Takže 2 musím zničit. Já zničím tyhle ty. Takže zelenou a žlutou. Zelený a žlutý katalyzátor dostane tady zeleňák. Tohle je červený. Jo. Teď třeba tady vůbec nemám rozlišeno, kdo je kdo. Musím si pamatovat, že tohle je červený. Tak a hodil jsem dvojici, mohl bych to oživit, ale chci to oživovat, když tam budu mít 1 kostku a 3 zelený. Zelený mě chrání proti kyslíku. Kdyby tam byl aspoň modrý. Modrá tam není žádná, ani by tam nebyla nikdy. Já to asi oživím. Jako. Tam můžu maximálně tímhle způsobem vydělávat ty katalyzátory. Na to je to dobrý, ale na to, abych tam... Tady jsem hodil třeba dobrý hod i na tyhle všechny chyby. A stejně jsem tam dokázal oživit jenom tu jednu. Takže já asi s tou udělám ten život. No. Ať zelený taky něco dělám. No to asi moc dlouho žít nebude. A uvidíme. Takže tyhle ty jdou pryč. A já teda v meziplanetárním prachu stvářím život, který se jmenuje fotokarboxylace. Má tady 3 zelený chromozomy a jeden žlutý. No dobře, no, tak mám dobrou obranu proti kyslíku. Což není moc dobrý, no, protože stačí, aby mi padla, nebo mi tam zůstala jedna chyba, už budu muset odhazovat.
No, tak se nedá nic dělat. Takže potom hází tenhle červený. Ten nemůže opakovat hod, protože červený je na žlutým. Má tady, oživuje se 1 a 2, takže dvojka. Oživil jednu, kterou mu to hned zabije, to je mi jasný, takže co on by potřeboval za katalyzátor? Zelený má 2, žlutý má 2, tělek má nejvíc, tak třeba žlutý, takže žlutý oživí. No a potom je tady 4 zabíjejí, 5 zabíjejí, 6 zabíjejí. 4, 4, no takže ničí tuhletu, dostává. Vím, že tohle byla 4, tak jsem vyřešil. Potom jsou tady ještě 3, takže 2 4 a 1 6. Ale 6 bohužel taky. No dobrý, takže 3 ještě musím zabít, takže 1 2 3, všichni budou zpátky, všechno se tam vyčistilo. Jako kompenzaci za každý biont vrácený dostává červený. Už je skoro taky na maximum. A pokračuje se darwinovským hodem. Zelený hází první 2, 4, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7 kostek. Jednička. Ura. Za jedničku má přehoz 1. Takže ještě to nebudu řešit, ne, že by mi to nějak pomohlo. Pětka je chyba, takže jedničku, teda, takže jednu pětku přehodím. 4, dobře, a ty jsem se zbavil. Ale moc mi to nepomohlo. Tohle je trojice. Takže to mám jeden zelený za trojici a jeden a žádnej, protože já nemám žádný červený chromozomy. Takže jeden zelený a jednu chybu. Jedna chyba mi tam zůstala, takže já musím zahodit žlutý chromozom. A pokračuje jediný další živý organismus. A ten nepokračuje, protože to je normální organismus a ten už darwinovský hod nezažívá. Můžeme pokračovat na pořízení. Zelený pořizuje, teď já musím pořídit nějakou obranu. A on nepořídí vůbec nic, protože všechno je tady neaktivní a může teda pořizovat jenom z té svý domácí řady, což je vesmír. Tam jsou nějaký endospory, ale aspoň něco, ale je to červený. A já nemám červený katalyzátor. Takže bych musel zaplatit 2, anebo by mi musel ten druhý hráč, červený, darovat nějaký. Ale on mi to darovat nemůže. Protože tady to je moje, čistě moje bakterie. Kde jsem jenom já. Takže on mi nemůže nic darovat. S tím nemá nic společného. Ale já můžu darovat jemu, protože já jsem u něj usídlený. Já jsem tady zelený a je to jeho. Takže jemu, jsem tady součástí, můžu mu darovat nějaký katalyzátory. Takže tady mi nikdo nepomůže, já když budu chtít koupit tamhle tu červenou, potřebuji zaplatit 2. 2 stejné barvy, 2 katalyzátory, zaplatím teda zelený třeba. Koupím si endospory. To mi dodá jednu červenou, já bych potřeboval spíš modrou na ty chyby. Takže není na skladě. Tím se stanu sporou a mohl bych potom kupovat z jakýkoliv řady, kdykoliv, když se mi zachce a zvyšuje mi to ochranu proti kyslíku, kterou mám 3, jo. Vůbec nepotřebuju. Takže to byl první nákup za jeden. Ještě můžu 2x, protože mám celkem 3 bionty. Takže potom si koupím teda, no nekoupím. No budu muset, já musím nakupovat. Abych mohl potom co odhazovat. Takže já zase nakoupím tamhle to za jeden katalyzátor, nakoupím zelenou mutaci, což jsou bakteriorodopsin. Zvyšuje vysokou koncentraci kyslíku ve vesmíru. Jsem tady sám, nikoho jiného to neohrozí, na mě to nepůsobí, je to v pohodě. A za třetí má to taky schopnost pory. A za třetí biont bych mohl koupit další mutaci, ale já už další nechci, asi spíš. A tady ani žádná modrá šance na modrou, modrý chromozom, že bych získal, to ne.
Takže já si vylepším tuhletu nebo tuhletu. Kterou bych měl vyšší? No, tato je pro mě levnější, protože ji můžu vylepšit žlutým katalyzátorem. Tady bych musel platit dva za červený. Takže já zaplatím jeden žlutý a vylepším si tuhletu endospory. Udělal jsem z toho kamp feromony. Tak pořád mě to chrání před kyslíkem. Mám schopnost DNA, zajímá mě jenom chyby v podobě šestek, červená královna a pořád mi zůstaly spory, které mám i tady. Tak tím jsem nakoupil, pořídil tady. To byl zelený. Pokračuji ještě tady, protože tady mám taky zelenýho. A můžu nakupovat orgány. Takže já nakoupím jeden zelený orgán. A ten zelený orgán to by mohlo být rhizomorf. Tak já pořídím rhizomorfa, což mi dává ochranu proti ultrafialovým záření, aby mi neudumíraly orgány. Takže zelený skončil a hraje žlutej. Žlutej je bývalý parazit, kupuje vždycky automaticky to, co může. Takže on může koupit jenom zelený orgán. Takže kupuje zelený. To jsou nějaký hyfy s tvrdým i. Zvyšují tepelný štít. A jelikož Dickinsonie dosáhla maximálního počtu všech orgánů, tak automaticky vylezá na souš. Vyleze na souš a stane se z ní houba. Takže já jsem stvořil houby. Tak. Modrý orgán tady vytvořil vymršťování spor. Dva zelený ale odpadnou, protože ty tady nemají místo. Je to červený organismus, takže ukazatel jde symbiontem. A tyhle endosymbionty se vracejí na svá místa a tady dělá zelený lišejník, který způsobuje ochranu proti teplu a zvyšuje teplný štít. A červený, teda žlutý, mitochondrie, zase ochrana proti rakovině. Tak. Takže to nakupoval bývalý parazit žlutej. Teďka pokračuje modrej. A modrej je tamhle. Ten se chce navázat. Jakou stranou? Pětkou. Pětkou to znamená druhou stranu. Druhá strana je virus. A chce červenou a žlutou. Červenou a žlutou má tady. Tady nemá nic, takže logicky jde sem. Tak to, co jsem tady vykresal, on mi vůbec ukradne. Tak to je super. No ale tím se odsoudil k záhubě, protože já tady budu pomalu umírat. Ale moment. Moment, to je pořizování. Já jsem ve fázi pořizování. Tady parazit ještě nemůže nic dělat. Ale on to udělá potom, no, takže ono je to jedno. Tak on tady ještě může rovnou čekat. No. Už je připravený tou správnou stranou. A nebo bych to ještě mohl vošulit tak, že když jsem to teďka hodil špatně, tak příště, až bude prostě se chtít přisát, tak musí házet znova. Jo, to je vlastně podle pravidel. Takže teď se nic nestalo. To bylo pořizování. Modrej a ještě pořizuje červený. Ten je tady poslední. Ještě bych na něj zapomněl, na chudáka. Takže červený je jenom tady. Ten může koupit žlutý orgány. Jeden orgán může koupit, má jenom jednu akci. Takže kupuje žlutý a ten si koupí asi chráněné pory, což mu dá ještě další štít proti. Ne, on si koupí chytinová buněčná stěna. Tomu dá schopnost červený královny a zvýší tepelný štít. Ten druhý orgán by mi zvýšil tepelný štít. Ale ten už tady dvakrát mám a třikrát tam určitě nebude. No, může se stát. V návaznosti na následní otřesy se může stát cokoliv. No, takže to bylo pořizování. Jsme o 200 milionů let dál. Dusíkový hladomor.
A tu je zase oceán. Protočím balíček. Aktivuje se pobřeží. A máme tady tři radiační vlny. Tohle je chráněný, tyhle ty ne. Takže přijdou o tři many. Takže tohle přijde o vše. Tohle přijde o tři, zůstane tam jedna. Průsak alkálí. A tady už žádný nezbyly, takže to už jde mimo hru. Následně je tady extrémní teplota. Tepelný štít zařizuje červený chromozom, biont a všechno červený. Tohle je v pohodě, ale moc to teda skoro v pohodě není. Tady mám jenom jednu ochranu a tady druhou, dobrý. A tady třetí. Nic jsem jí tam teďka dával. Ale že tady žádnou nemám. A tady je taky jednička, takže to je v pohodě. A vysoký kyslík, ten zase se chrání zeleným, tady jich je spousta, tady taky, takže to se nic nestalo. A teplota se nemění. Pořád je zima na trojce. No, my můžeme přidělovat. Zelenej nemůže přidělovat nic, všechno má tady v té bakterii. Může maximálně přidělit vitamín, ten by chránil zase před kyslíkem, anebo antioxidant, ale to mi taky nepomůže. Chrání jenom proti kyslíku a vitamín chrání, zvyšuje obranu proti kyslíku a ještě chrání o jedno. Tento nepotřebuju tohle, ani tady to není potřeba. To je teda zelený, ten by ještě mohl tady něco přidělovat. Já nemohl. No, mohl, ale nechce. Jedině ty vitamíny, ale já bych potřeboval tam něco přidělit. A nemám co. Zelený je tady prostě zakuklený, takže ten má smůlu. Další je modrý. To je parazit. A ten se teďka dá do té akce, kterou tady chtěl už předem dělat. 6. No, takže když to udělám popravdě, on byl předtím otočený, takže 6 by ho otočila sem. Takže on udělá úplně to samé, co chtěl udělat předtím. To je zlý. Virus, no. A žlutej, ten už je mimo. A červený, konečně jediný, který bude něco tady schopný dělat. Entropie má úplně 5, takže 6 biontů by mohl přidělit, když má, jich má maximálně 4. Takže tyhle 3 veme a buď je dá sem, nebo sem. Jsou to aktivní, dobrý, takže tam může. Je zima, takže to vůbec nemá vliv. Tady je to 2-2, 1-2, 1-2, tam je 1-1. Tady, kdyby něco oživil za jednu manu, tak to bude mrtvý hned. Támhle zase nic moc neoživí. No a budu muset jít tady do toho. Protože tady mi to nepřijde nějak extra výhodný. No ale ještě bych tam dal teda nějaký ten enzym na ty 6, abych aspoň zacpal. Tak já vemu 2 katalyzátory, takhle to tady zacpu. Je to bezpečný. A teď potřebuji házet samý jedničky. No, takže to bylo asi s přidělováním všechno, no. A můžeme províst autokatalytický hod, což je 6 kostek. A všechny jedničky oživujou, takže já jsem oživil 3 many. To je dobrý. Nějak se zadařilo. Rozhodně chci modrou, abych měl potom obranu proti chybám. Potom chci žlutou, abych mohl přehazovat. A tu poslední, třetí... třeba červenou. Takže tohle jsem oživil. A teď, protože jsem hodil dvojici, tak bych mohl z toho vytvořit život. Ale já ještě počkám, abych ještě oživil tyhlety. Snad se mi to povede, abych byl prostě nabušený víc. Když už jsem to tady ucpal, mám to tady takhle hezky rozjetý.
Tak, autokatalytické, jo, tady jsou jenom dvě refugia, které můžu použít, to je slabý. Navíc stejně nemám bionty, který bych tam dal. Takže můžu jít na Darwinovský hod. Začíná zelený. Fotokarboxylace hází 2, 4, 6, 7. Sedmi kostkama. Oh. To je zlý. Nejdřív vyřeším to, co je dobrý. Dobrý jsou tady ty čtyři jedničky. Takže to máme trojici. Za trojici dostanu zelený katalyzátor. Jelikož mi ukradl tu kostku, nakazil mě, takže nic další už nedostanu. Jinak bych dostal další čtyři katalyzátory. Takhle mám Bradlice a mám tady tři chyby. Takže už to začíná to, co on způsobil. No. Krásně jsem na to byl připravený. Jo. Když se stane tohle, odhodím tři kostky a tomu organismu se nic nestane. Jenže teď musím odhodit tři a mám jednu. Takže odhazuju tuhletu. Ta jde do vesmíru. No a teď musím odhodit ještě dvě a to už jsou bionty. Tak, ty jdou zpátky, dostanu za ně kompenzaci. No. A už je z toho mrzák. Moment. Není z toho mrzák. Málem bych zapomněl, že tady mám DNA. Takže mě zajímají chyby jenom šestky. Takže o jednu chybu mám míň, což mi ale moc nepomůže. No, tak. Takže takhle. No. Stejně je z toho mrzák. No jo. Nejsou prostě modrý chromozomy, nemůžu se bránit. To je teda zelený. Pokračuje modrý virus, ten bude taky házet. Dva za biont a dva za kostky, takže čtyři. Tak co pak nám to tady hodilo? Má červenou kostku, takže za každou jedničku mi vygeneruje jeden katalyzátor zelený. Takže dva zelený katalyzátory, aspoň konečně něco taky prospěšný. A žádnou chybu nehodil. Byl stejně jednu by vyblokoval a druhou by mohl přehodit ještě. No. No, takže on je v klidu. Pokračuje teda žlutý. Ten nedělá nic. Ten nemá žádný vlastní organismus. Ten je tady pohlcený. A červený. Červený hází 2, 4, 6, 7, 8. Červený nehází nic, protože ten už je velký. Ten nehází za Darwinovský hod. A můžeme pořizovat. Zelený pořizuje. No. Moc mu to tady nezbylo. Schopnost dělení nemá. Může ale kupovat z jakýkoliv řady. A nebo si můžu ukrást nějakou tu jeho kostku. Žlutou. Žlutou bych mohl. Nebo co mi tady... Počkat, on potom bude pořizovat. A on si koupí... On si může koupit tady z těch dvou. On by si koupil tohle a pak by pořizoval dvakrát, když by měl tady dělení. A já to dělení chci, takže já si ho koupím. Aby ho nekoupil on. Tak. Jsem to vyfouk. Teď mám schopnost dělení od příštího kola. A hraju po druhý. Za ten druhý biont. Teď bych mu mohl ukrást. Já se k těm modrým nedostanu. Tady je modrá, to bych musel koupit. Nechci ale. Nechci a zároveň chci. Já nechci třetí mutaci, já bych chtěl vylepšit. A jednu vylepšenou už tady mám. Nebo ukrást bych mu to mohl. Teďka, když ho okradu, tak ho už jiný virus nevytlačí. Takže to je v pohodě. A já bych ho mohl i pohltit, aby mi tady nedělal bordel. Že mám teďka už jenom jednu akci. Takže buď koupím tamhle tu modrou, která mi zvýší obranu proti chybám. Asi to udělám. Tady okrát domůžu později. Tak asi jo. Takže já to posunu.
Aby se to sem vešlo. A musím za to zaplatit ale 2. Protože nemám modrou. Tak kusy modrou z aktivní řady. TMRNA. Konečně mám modrý chromozom. Tak zelený pokračuje tady. Může pořídit žlutej chráněné pory. Takže za žlutej koupím. Tak. A ten už je tady na maximum. Tady už nic lepšího udělat nejde. Takže tohle je vyřešený. To tady může jenom čekat, až se stane něco špatného. Že ho to ohrozí. Ale jinak vylepšit už nejde. Takže houby jsou na maximum. Dobrý, takže já bych se tady měl soustředit tamhle na to vyrobení toho života. No nic, to byl červený a ten byl poslední. Takže my můžeme jít na další 200 milionů let. Rozpad Pangei. Aktivuje se oceán. Pobřeží se deaktivuje tentokrát. No docela často, když se aktivuje oceán, tak se aktivuje i pobřeží, což je logický. Tentokrát ale ne. A poprvé se aktivuje pevnina. Tak a ze spoda hned vznikne nový prostředí. Konečně, už tady nic moc nebylo. Ale teda jako jenom 3 many, to není moc. Modrá, zelená, červená. No, lepší než nic. Teplé tůně. Chráněný proti radiaci to není. Ale je to hodně dobrý, když by bylo teplo. Tak to oživuje 1, 2, 3, 4. Tak potom ze zhora vzniká nový prostředí. To je teda taky to odsáď. A to je vodíkový vulkán. To asi nebude moc příznivý. Tam je zelená mana. Červená, modrá, červená. Červená, modrá, červená. No, není to moc příznivý. Teda jako od dvojky. Takže jenom jedničky nedávají chyby. Tam se to musí zacpat katalyzátorama ve formě enzymu. Tak tady to pokračuje maximálně 4 mutace kvůli UV záření. Nebo 4 orgány. Tady mě to... Mám 3 orgány, takže mě to nezajímá. Ale kdyby tam bylo něco jiného, tak by mě to zajímalo. Já jsem tu ochranu proti UV záření měl jenom ve vodě. Tady na suchu ji nemám. No, 4 mutace, to nevadí. Ale je tady globální ochlazování. A to už je 4. A to znamená jednu věc. Jsou 4 za sebou stejný. Teďka jsou to 4 globální ochlazování. A to znamená, že Země zamrzla a život tady nevzniknul a je konec hry. Když se hraje pro víc hráčů, tak oni můžou hlasovat, jestli chtějí pokračovat nebo nechtějí. A když někdo nechce, tak tím způsobí konec hry, ale jeho body na konci hry se tím pádem dělejí na polovinu. Když ale chtějí pokračovat, tak musí zaplatit katalyzátor a normálně pokračují dál. Já budu pokračovat dál, protože tohleto se nedá vůbec nijak ovlivnit. To prostě, jak jsou ty karty namíchané, tak to přijde a buď je konec hry, nebo není konec hry. Takže, jelikož se to nedá nijak ovlivnit, je to čistá náhoda, tak je škoda, abych to nedohrál. Takže já to udělám stejně, jako kdybych hrál v počtu víc hráčů než 1. A kdyby jsme odhlasovali pokračování. Takže já zaplatím katalyzátor a normálně pokračuju dál. Tohle si myslím, že není úplně jako domyšlený, protože mít tady událost, která vám uprostřed hry řekne, tak teď, protože náhodou jste si vytáhli nějakou kartu, tak je konec. Tak to mi přijde jako divný. No. Takže zaplatím ten katalyzátor, pokračuju dál. Si to tady teda takhle složím nahoru. Budu to brát jako, že teďka je jedna zima teprve. Když jsem to tím jako resetoval. A můžu přidělovat. Přiděluje modrej, ten nepřiděluje, to je parazit. Přiděluje červený, ten nepřiděluje, protože má všechno přidělený. Přiděluje zelený, ten přiděluje. A kam?
Kdyby se tamhle přifařil, takže je docela velká šance, že tam vznikne teďka organismus. Takže on tam asi půjde. Jinak by musel jít někam a cpát tam enzymy. Takže já tam s tom přifařím. Aspoň trošku pomůžu. No, takže asi tak, no. No a poslední, žlutej, bývalý parazit. Takže můžeme přejít na autokatalytickýho. To máme teda 2, 4, 8, 9, 10, 11 kostek. To znamená, že jednu dám jenom na stranu, protože jich je celkem 12. A někdy to ani nestačí. Vys minulá hra. No, to je teda pěkný. Hodně šestek tady vidím. Jenže já jsem mu to teďka zkazil, sakra. On teďka sice hází červený, a byl by to červený organismus, ale protože teďka už tam... Jo, neskazil. On je červený, on není zelený. Tak nic nemůže přehazovat. Já jsem myslel, že může přehazovat. To byl tamhle, ten nahoře, tenhle. Nic, v pohodě. No, takže potřebuju jedničku, kterou jsem nehodil ani jednu z 11 kostek. No. Takže nic nevzniklo. A nic neumřelo. Oboje tady mám ucpaný, takže nic neumírá. Takže se vůbec nic nestalo. No, to je pěkný. Tak pokračuje Darwinovský hod. Ten se aplikuje jenom tady na ty dva. První je modrý, takže parazit dva, čtyřma kostkama hází. Tak, jednička, protože má jednu červenou kostku, generuje to zelený katalyzátor. Potom tam má pětku, což je chyba. Tu vyblokuje sám sebou, je modrý a je v klidu. Takže potom jsem na řadě jenom já, nic jiného sotva živýho tady není, tohle už je v pohodě. Ten hází 2, 4, 5, 6 kostkama. No tak, mám tady trojici pětek. Ale ještě budu něco přehazovat. Jednu můžu přehodit. Tak jsem ji přehodil na šestku. A to jsem ani nemusel, to jsem udělal blbě. Jako vůbec mi to nevadí, ale akorát mě to okradlo o trojici. Ne, to jsem sakra udělal blbě. Měl bych trojici pětek, takže by mi to vygenerovalo za trojici jeden zelený katalyzátor. No. Teďka trojici nemám, takže mi to nevygeneruje. Mám ale jednu chybu jsem vytvořil, protože mám DNA, takže mě zajímají jenom šestky. A jednu jsem si tam vytvořil a tu vyblokuju tady tím. Takže to je v pohodě. Přehodil jsem ji tímhle, teď to mám vyřešený a nic víc dělat nemůžu, nic víc nedostanu, takže je to v klidu. Další život na buněční nebo v buněční formě tady není, takže dál už se nehází a můžeme pořizovat. Pořizuje modrej a to je parazit, ten pořizuje až po mně, po hlavní, po hostiteli. Červený, ten je tady a tady už nemá co by pořídil, takže nedělá nic. Zelený, ten je tady a ten pořizuje. Já se tady teda podívám, co z něj chci vyrobit. Jenže já tady mám dvě kostky, to se ani nemusím dívat. Z toho nic. Nebo na co se budu soustředit teda. Něco, co jsem ještě nevytvořil. Se podívám nejdřív na názvy. Ploštěnci. To možná. Trilobit, ten to chce hrozně moc, to se v životě nedostanu. Co ty ploutvenky? No, bych asi zkusil. Ploutvenky toho chtějí rozhodně míň. Jo, tak asi. Nebo že bych aspoň něco, ať je to cokoliv. Ono to potom je zase slabý, ty mořský řasy. To nemám nic, to mám všechno zbytečně skoro. Pak to má málo orgánů, malou obranu proti všemu. Takže je to zase... Já zkusím teda ty ploutvenky asi. Trilobit tady, ten potřebuje ale tři žlutý kostky. Já si je tady sice nakradu zpátky potom. Mám schopnost dělení, je to dobrý. Škoda, že jsem přišel o ten jeden Beyond. Ale potom, když tamhle vznikne život, já bych pomocí HGT mohl přesunout k sobě.
Aspoň myslím, že to jde. Myslím, že se v pravidlech píše, že je to jediný způsob, jak dostat do mikroorganismu svůj biont. Z jiného organismu. Takže já se podívám na ty ploutvenky, asi ramenonožce, ty jsem měl minulé. Sice toho chtějí míň, chtějí o jednu červenou míň. No to bych tady tvořil pořád jenom ramenonožce. Já zkusím ty ploutvenky. Takže mám dva nákupy. Já bych si mohl začít krást to, co je moje. Žlutou ale už mám, tu nepotřebuji krást. Ale zase je dobrá na přehoz. Já si ukradnu tu červenou, zase nemám červený sakra katalyzátor. To je moc drahý potom. A co bych si mohl koupit tady za... Já můžu kupovat z domácí řady zelenou. Ploutenky potřebuju zelenou. Potom bych si mohl koupit modrou. Co tady mám za schopnosti? Já můžu kupovat ze všech, protože mám sporu. Kupuju dvakrát, počkat. Mám dělení, takže kupuju za každý dvakrát, že čtyřikrát můžu nakupovat. No to snad dám dohromady. Potřebuju dvě zelený. Tady to můžu vylepšit. To je zase to, co má to schopnost dělení, tak to jediný můžu vylepšit, aby mi to dalo to, co potřebuju, to znamená zelenou. To vylepšovat nebudu. Já si radši koupím teda způsobí vysokou koncentraci kyslíku. A tady to je lepší. A po vylepšení mi to dá červenou. Červenou potřebuju. Takže to chci. Takže zaplatím první nákup ze 4. Kupuju tohle. Je to sice neaktivní, ale je to moje domácí řada a navíc mám sporu, můžu nakupovat odkud chci. Tak. No to, za to dostanu zelenou kostku. Potřebuji ještě druhý zelený chromozom. Bych si mohl vylepšit tohleto, co nechci. Takže já si koupím další mutaci za druhý nákup. Říkal jsem, tahleta bude lepší, protože mi zvýší aspoň štít proti kyslíku. Vyvolá to ale vysokou koncentraci kyslíku, takže na něj to asi nechci. On proti to nemá štít. Proti kyslíku zelený. Tak to já nechci, sakra. Tak to ne, on by totiž ztratil jednu kostku. A jelikož je to moje kostka, tak já bych přišel tady o nějakou... Tak nic nebude, tohle nechci. Myslím, že jsem to nakupoval odsaď. Nebo jsem to nakupoval tady, ne. Myslím, že tady. Takže já chci tuhle zelenou. Tohle je mi celkem na nic, ale nic to nezpůsobuje. Tak. Takže. Teď nevím, jestli je to třetí nebo čtvrtý nákup. Myslím, že třetí. Takže mám dva zelený, jeden modrý, jeden žlutý a potřebuji ještě dva červený. Červený bych si mohl ukrást a nebo tady vylepšit. To je lepšího. No, otázka je zase, jestli je lepší ukrást. Asi jo, je to lepší ukrást. Pak mi sice nebude vydělávat katalyzátory, ale o to víc je budu vydělávat i já. Já hážu více kostkama, takže mám větší šanci. Jenže musím zaplatit dva. To se mi nechce. Nebo bych mohl vylepšit tuhletu. Já si vylepším. Dobře, já mu necháme tě ještě, ať má radost, že... Má všechny kostky, takže tohleto... Ježíši Maria. Tak to jsem nečekal. Takže já jsem vylepšil mutaci nějakou na stromatolity. A způsobilo to vysokou koncentraci kyslíku. Ve vesmíru. Takže to zasáhne toho vira, což jsem nechtěl. A on teďka nemá zelenou kostku.
Takže nemá štít proti kyslíku. Musí odhodit jednu tuhle, takže z toho počítám od zhora. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zahazuje žlutou. To je tahle ta. Takže o tu jsem přišel, čili tohle by se mi mělo obrátit zpátky. Ještě to žije, protože... A teď je otázka, já totiž nevím. Ono se to... Jo, jasně. Když se ta kostka ztratí, tak se to otáčí zpátky. Když mi jenom ukradne, tak se to nikam neotáčí, protože ona tam vlastně jako je, jenom je nakažena. Ale teď už tam není. Tak proto se to vrací zpátky. No. A to byl kolikátý nákup? To byl už třetí nebo... Třetí to byl rozhodně, ale otázka, jestli to nebyl čtvrtý. První, druhý, třetí. Takže myslím, že teďka mám ještě ten poslední čtvrtý nákup. Snad to tady nepřeženu. Ale nevím to úplně jistě. Co udělám tím čtvrtým? Tím čtvrtým bych... Co já jsem? Já potřebuji červenou. To zase nemám jak získat nikde už. No to je pěkný. Nemůžu koupit žádnou červenou. Tady ne, žádná není. Ale mám schopnost protočení? Nemám. Takže mám smůlu. Kdybych si něco koupil, třeba tuhle modrou, tu si nekoupím, protože nemám dva stejný. Pak bych to mohl vylepšit za červenou. Takže já vůbec tady nemůžu dělat nic. Můžu si zase vylepšit tuhle tu kartu. Tím bych získal žlutou kostku na případný další přehoz. To by asi šlo. Sice ta vylepšená schopnost mi je k ničemu. Když mám tady vylepšenou, tady mám DNA. Ale aspoň bych měl další kostku a mohl bych přehazovat nějaké chyby, které by mi mohly žrát ty kostky. Takže já to asi udělám. Takže poslední nákup je tady. Zase to vylepším. A tím pádem získávám žlutý chromozom, který nepotřebuju, ale mám ho jenom na to přehazování. To by byl zelený tady nemůže nic dělat. Potom hraje poslední, to je žlutej. Ten je tady, nemůže nic dělat. Tím se posouváme dál. Super zážeh té Taury. Takže aktivní jsou všechny tři ze zhora. Což je vesmír. Protočit balíček mutací. Oceán. Pobřeží. A dva výkyvy teploty. Proti teplu je ochrana červených. Panebože, ten parazit nic nevydrží. Já jsem měl ukrást. Červený chromozomy chrání proti teplu. Takže tahle ta moje bakterie nemá dva červený. Takže utrpí atrofii. Potřebuju dva zelený, potřebuju. A jelikož nemám schopnost imunity, tak musím odhazovat z těch nenakažených. Nakažená je jenom tadle, takže tady z těch můžu odhazovat. Když odhodím tuhle, tak oni úplně přijdu. To je schopnost dělení nakupovat dvakrát. To nechci odhazovat. Tak já musím odhodit zase tu zelenou. Nebo červenou, že bych odhodil. Červenou taky potřebuju. Tak jde to do vesmíru. Co ten parazit na to? Výkyv teploty, ten sníží o jedna a dostane jednu atrofii. Takže přijde o tuhle, což je moje. Ale to mi nevadí, protože já ji mám tady vylepšenou. Naštěstí se mi to nějak nevymstí. A tady teplota za dva,
Proti teplotě jsou červený. Já mám jeden. To není vůbec chráněný proti teplotě, ale naštěstí ty orgány to tady dodávají, takže celkem mám ochranu proti teplotě 1, 2, 3, 4. Úplně v klidu. Tohle už je horší. Rakovinový hod. Ten jsem málem přeskočil, takže ten patří jenom tady na toho. To máme 2, 4, 6, 7, 8, 9, 9 kostkama. 6, 7, 8, 9. Takže jedničky se mi líbí, protože to mi generuje jakýkoliv katalyzátor, který chci, nemám zelený, koupím si zelený. Tak potom štít proti rakovině mám, takže mě zajímají jenom šestky. Šestka nepadla žádná, dokonce ani pětka. No jo, takže se nic nestalo. Dobrý. Horší je tady to UV záření. To mi zasedá. To dovoluje jenom dvě mutace nebo dva orgány. Tak já začnu klidně tady. Protože já nemám štít proti UV záření. Takže jeden orgán musím odhodit. Mám víc zelených, teda zelených, modrých katalyzátorů, takže si za to potom koupím ten orgán znova, takže odhazuju modrý. Mám teda dva. Dobrý. Tady je to horší, dvě mutace, takže já přijdu o všechno, co jsem tady chtěl. Imunitu nemám. Musím odhazovat. Tuhle nemůžu, takže tady ty tři. Takže tyhle dvě odhodím, protože tady chci dělení. No. Ale tady je zase víc kostek. No. A katalyzátory nemám na nákup. No tak to je otázka, jestli mám radši odhodit. Dělení nebudu odhazovat přece. To je blbost. Ale zase mě to chrání proti chybám. To je dilema. Já snad odhodím to dělení. No asi jo, jinak bych tady pomalu umřel možná i. Ja, takže tady to musím zahodit. Takový škody. Do vesmíru se to vrátí. No to bylo konečně všechno. Ani teplota se nezměnila, takže pořád zima. Tak a můžeme přidělovat. Přiděluje žlutý ten nic, červený. Červený je tamhle všude přidělený. Možná bych ho měl... Ne, tam se snažím o ten život, oživit to, tam to potřebuji. Předtím nepadlo nic, tak teď to musí padnout. Potom zelený, že jo, ten taky tam pomáhá, takže v pohodě. Takhle to nechám. A můžu teda házet. To máme pořád stejně 2, 4, 8, 9, 10, 11, jo. Tak teď snad nějaký ty jedničky padnou. Stačí mi dvě. Jo. Dvě jedničky, dokonce tři. Nic dalšího mě nezajímá, takže jsem to oživil. Dvojici jsem hodil, takže můžu stvořit život. Sporní refugium jsou tam oba, ale červený má převahu. Takže je to jeho organismus. Tohle to všechno použije. A jeho organismus červený je tady dole, takže jde sem. Tak a co stvořil? Redukce acetyl koenzymu A. Rozstřídím všechnu manu, co jsem tam dokázal uspořádat. Tak potom ty bionty, no tak tady bude katalyzátor, že nebudu vědět, co s nima. Za jednu jedničku dostanu čtyři katalyzátory zelený. Tak no tohle je nabušení, akorát ta ochrana proti těm chybám tady není moc velká. No. Ono to možná poumírá zase. Tak tohle to možná takhle blíž, no. Parazit sem nepůjde, ten už je tamhle na věky, takže to možná takhle blíž. Tak. No to je teda, byl autokatalytický hod. Všechny bionty jsou rozstříděný, takže nemůžou nic. No můžou cestovat pomocí HGT. Což bych možná potom, že bych přešel sem. No, asi ne. To nic. Tak Darwinovský hod.
působí na tyhle ty dva. První je žlutý, druhý je červený, takže na tohle. To urezlí. To je 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Už nemám kostky. Takže jednu budu muset ještě hodit navíc. To je pětka. Tak, trošku to tady rozstřídím. Tak, ježiš, takový dvojek. Jak, ještě jednu kostku musím hodit navíc. Tuhle tu chci přehodit rozhodně. Takže já ji přehodím. Dvojka. Jo, tady mám. Takže tahle už to nevylepší. Tady kdyby hodil čtyřku, tak by to ještě vylepšilo tu trojici. Takže tady tu jednu dvojku ještě házím za tu další kostku, kterou už nemám. A to je to padla pětka. To je v pohodě. Pětku vyblokuju. Tohle už jsem využil. No a teďka si tady to máme tři trojice. Za každou trojici zelený katalyzátor. Takže tři zelený. No za to, kolik jsem tady hodil stejných kostek, dost malá odměna teda. Tak to byl první hod. Druhý bude tady za toho. To máme 2, 4, jenom 6. Bohužel UV záření to trošku sparchantilo, ten organismus. Tak máme tady jedničku. Ta nám dává nic. Nemáme červený chromozomy, takže nám nedá nic. Trojici nemám. Mám DNA, takže mě zajímají chyby na šestce a tu šestku vyblokuju modrým. Takže se vůbec nic nestalo a nic jsem ani nevydělal. To je blbý, za co budu nakupovat. No teďka to mám ale s tím zeleným opravdu blbý, protože jedině jak vydělám katalyzátory, tak to je tím, že tady budu házet trojice. Já fakt snad ten organismus opustím. To bych ale uvolnil zase toho virusa. Toho vira. To teda nevím. No takže to byl darwinovský hod. A my můžeme teďka pořizovat, což pořizuje žlutej. Automaticky parazit žlutej v podobě endosymbiontu může pořídit jediný, co jde. Vymršťování spor. Potom pořizuje červený. Tady nemůže nic. Tady. Co on by mohl pořídit? Tady má hodně kostek, že by tady vytvořil tu ploutvenku. Dvě zelený to má, jednu modrou to má. Ještě on potřebuje jenom jednu červenou. Tak to vytvoří, to je jasný. Takže on potřebuje červenou. Může nakupovat ve vodě, anebo v aktivních. A červená tady samozřejmě, jak už to známe, není. Takže on si tyhle ty jdou vylepšit za červenou. Kdybych jsem koupil cytochromy a vylepšil, tak je to hotový. To bych koupil za žlutou, ale žlutou mám jenom jednu. Já radši koupím tady tu modrou, ty mám dvě. Jo. Takže zaplatím modrý katalyzátor, koupím si ryboswitche. Ten mi dá modrou, kterou nechci. Ale hned druhý Beyond to může vylepšit za červenou. Červený katalyzátor. Takže on to vylepšuje. Tak dostane červený katalyzátor. Aha. Má tady sice hodně schopností, ale ty ho nezajímají, protože hned za toho třetího. Jo, já jsem ještě, když jsem přecházel na to, co bylo předtím, na tu Dickinsony, tak když na to chci přejít, tak musím zaplatit katalyzátor. To jsem, myslím, neudělal, takže já zaplatím teďka. Co on tady vydělá? On tady vydělává modrý. Tak modrých jsem měl určitě hodně, tak já zaplatím modrý.
ještě za minulé. Tak a teďka, když já budu chtít stejně tak přejít na ploutvenky, tak musím zaplatit jakýkoliv katalyzátor. Tak zaplatím samozřejmě tady ten zelený, kterých mám nejvíc. A chci přejít na ploutvenky. Ta potřebuji dva. Červený, jeden žlutý, dva zelený a jeden modrý. To bylo rychlý tady s tím teda. Tenhle ten gen jde do vody, nebo gen mutace teda spíš. Tohle to se odhazuje, protože to zůstává na kartě jako systémový chromozomy. A tady vzniká ploutvenka, která je v potravním řetězci ve vodě na úrovni rostlin. Jelikož na úrovni nebo ve vodě nikdo jiný není, tenhle na suchu, tak se to nebije, tak je to v pohodě. Tohle to musím rozstřídit. No jediný modrý, ten tady zase nemá místo, tak ten propadá. Endosymbionty, střevní bakterie, tam jde zelený. Červený dělá chaperona, ten chrání proti UV záření. A druhý červený nic, takže ten se vrací domů a kompenzuje se červeným katalyzátorem. Tak to bylo pořizování tady. To jsem vyřešil. A teďka už může pořizovat jedině zelený. Ten má ale jeden katalyzátor. A po něm bude pořizovat virus, který má taky ten jeden katalyzátor, za který nepořídí nic. Ani nic nejlepší, takže tyhle nemůžou dělat nic. Nemůžou vůbec pořizovat. Takže těch se to netýká a můžeme pokračovat další událostí. Zrezavění oceánu. Následný otřes, takže se táhne další. Gaia. Vznikla ozónová vrstva na Zemi. Takže od téhle doby nás už nezajímají ty události UV záření, které omezují množství orgánů nebo mutací. Všechno je aktivní. Takže všechno můžu protočit. Tak zaktivuju ještě tady ty pevniny. Tak a teď se tohle to má zkombinovat. Takže sucho. Subdurský dopad způsobil sucho. Sucho působí jenom na suchozemce, takže na houby. Jenže já mám 3 ochrany proti suchu, takže já jsem úplně v klidu. Houby nemají problém. Ve vodě to nevadí a bakterie to vůbec neřeší. Pak ze zhora vzniká jedno prostředí. Takže ze zhora, to je tady z vesmíru, hluboká horká biosféra, chráněná proti radioaktivitě. Má tam zelenou manu, modrou a dvě červený. Potom je tady kyslík celkem za 3. Zvýšená hladina kyslíku o 3 hladiny. No takže tu máme po parazitovi. Ten nemá žádnou obranu, takže ten umírá. Jenom proto, aby za chvíli zase přišel a mi tady ukradl tohle, co... No to je tady pro parazita, protože já to nemám na nic, jo. Tak, útok kyslíkem 3 tady. No já jsem tady měl takovou velkou ochranu proti kyslíku a teď mi to ani nestačí, takže já stejně... Jo a hele, počkat. Parazit... No, takže to takhle musí zůstat, jo. Ta kostka už tady není, on o ní přišel. Ale tahle tady to furt drží naživu, i když on už dávno se odpojil. To je zajímavý. Trošku se mi to nezdá, ale dobře. Takže ten kyslík se tady vyblokuje, dva zbyde jeden. Takže musím dát jednu atrofii tady způsobit. Když zničím tohleto, tak mě budou zraňovat i 5. Což je hodně velká změna. A tady... Tohle tady přijdu o obranu 1, takže to udělám. Tak, jde to do vesmíru. V
Vrací se mutace do vesmíru. Potom jsou tady tyhle ty. Takže kyslík za 3. 3 zelený těch, tady má houby spousta, to vůbec mě to neohrozí. A tady mám přesně 3, 2 systémové chromozomy a jeden endosymbiont, takže tady jsem taky v pohodě. Jen tak tak. No a ta ozónová vrstva nás chrání. I když tady mám štít, takže tomuhle je to jedno ploutvenkám, ale tady, no už jsem přišel o dost mutací, takže teď už je to jedno. No není to jedno úplně. Je to dobrá věc. Teplota se zase nemění, takže je pořád zima. Můžeme přidělovat. Parazit tady přijde na řadu za chvíli. Přeskakuju tohle parazita žlutýho, takže hraje tamhle ten. Pětka, to je druhá strana. Mění se na viroida. A chce se navázat. Chce červenou nebo zelenou kostku. Má smůlu. Tady jenom žlutá a tady žlutá modrá. Ha, smůla. Nemůže nic. Pak hraje červený, to je tady ten, tady ty dva. Tady nic nedělá. Tady taky nic nedělá, ale on přiřazuje. Ona je furt zima. Tamhle nechci, tam bych musel, nebo tam dokonce chci. Ne, já půjdu se... Já sem taky nepůjdu, tady to je hrozný. Kam já půjdu? Že bych šel do teplých tůní? Asi jo, já budu čekat, že se pak oteplí a pak se tady bude hodně oživovat. Sice jsou tady jenom 3 many, které je o jednu víc. Já bych chtěl ale do červený, abych mohl přehazovat, ale bohužel nic dobrýho se mi tady nelíbí. Tak můžu přidělit ještě nějaký enzymy, což asi udělám. Já tady generuju, červený negeneruju, tak ty jsou zácnější. Já generuju zelený a modrý, přitom modrý vůbec nemám. Takže tady ještě zaplácnu 4, 5, i tu 6. Tu 1/6 tam asi nechám. Ta, když tak zničí ten enzym, on nezničí manu. Já takhle to zkusím. No a to je jediný, kdo mohl něco přiřazovat. Samozřejmě potom se můžou přiřazovat ještě ty vitamíny a antioxidanty, ale to... Tady to nemá ani smysl a tady to... Tam nemá smysl už nic, se mi zdá. No, takže můžeme na autokatalytický hod, to je teďka hodně chudý, to je jenom za 2. 2 kostky tady dole pro červenýho. 1, 2, hele, on oživil 2, to je dobrý. Tak třeba modrou a červenou. Stát se z toho život nemůže, protože se nehodil dvojici. Což bych normálně asi oživil, takže to mě čeká příště. A teďka je na řadě Darwinovej hod, což dělá jenom tady ten zelený. Ten tady má 2, 4 a 5 kostek. Je tam jednička, která mi je zase na nic. Nemám červený kostky, takže mi to nic negeneruje. Potom je tam 2, 3, 4, to nic nedělá. A 6 je chyba, kterou můžu přehodit, protože mám žlutý chromozom na 2, takže se vůbec nic nestalo. A můžeme pořizovat. Pořizuje první žlutý, ten nemůže nic. Potom modrý, ten je mimo. Potom červený, ten něco dělat bude tady. Tady může nakoupit pár věcí. Jediný, co mu dá nějakou schopnost, je srdce a krev, který mu dá zvýší obranu proti kyslíku celkem na 4, což asi moc nepotřebuje, takže já můžu koupit teoreticky úplně, co chci. Ale dobře, jak já koupím ten, když aspoň to něco dělá, srdce a krev, takže mi to zvyšuje štít proti kyslíku. Potom tady mám ještě druhý Beyond, takže můžu nakoupit ještě jednu, takže koupím třeba za zelený katalyzátor drápy.
No a dál už tady nemůžu dělat nic, takže pokračuje poslední hráč, což je zelený. A zelený ten je na tom stejně jako minulé. Může nakupovat všude, že má jeden zelený katalyzátor, za to nic nekoupí. Takže ten neudělal nic. Takže další tah. Mackenzieská čedičová záplava. Aktivní je vesmír a aktivní je oceán a pevnina. Já tam šahám na vesmír, tak říkám vesmír. Takže oceán a pevnina. Tak, radiační vlna, to už tady dlouho nebylo. Tohle je ochráněný, tohle bohužel skončí. Průsak alkálí, tam už nic nevznikne. Tohle... Moment. No jo. No, tak tohle naštěstí ještě žije, teda tady jsou ty dvě, oživný, uspořádaný. A tady tak jedna. Teďka to potřebuji příště oživit. Nebo mi to tady začne umírat. Ze spoda se tvoří jedno prostředí. Eutektická solanka. Docela dobrý. Potřebuje to modrou. Červenou, žlutou a červenou. Výkyv teploty v jedničce. No, mě to zase se smaží. Tady to je v pohodě, tady nemám červený. Takže jedna atrofie. No, takže tahle ta moje poslední mutace, která tam zuby nechty držela, končí ve vesmíru. UV záření dovoluje jenom tři orgány nebo mutace, ale my máme stejně už ozonovou vrstvu, takže nás to nezajímá, ale ani by nás to neohrozilo. Konečně se otepluje a dokonce dvakrát za sebou. Takže to můžu dát už na sebe, protože teďka už je teplo. A teplo je lepší pro život, to se líp oživuje, takže to bude veselější. Tak můžeme přidělovat. Nemáme co přidělovat, můžeme maximálně přesouvat tenhle ten jeden jinam, což nechci, takže můžu rovnou za něj hodit. A to už bude dva za něj a dva za kostky. Tak teďka potřebuji hodit jedna, dva, tři, čtyři. Jedno. Ne, nepotřebuji. Já už nepotřebuji. Tak teď už, když nepotřebuji nic oživovat, tak je na schvál teplo. Teď už není co oživit. Teď potřebuji hodit dvojici. Jo, dvě pětky, je to dobrý. Počka česká, není dobrý. Takže já to oživuju. Takže tohle to jde pryč. To je zase červený organismus. Tomu se docela daří, zatímco tamhle ten zelený, ten, tomu se teda moc nedaří. Já ho šoupu sem. Ale obráceně. Redukce železa. Zajímavá bakterie. Tak. Takže to byl autokatalytický hod. A po něm následuje to, co ten život, co jsem oživil, zase zničí, Darwinovský hod. Takže tady za to, nebo pořadě vlastně modrej, nic, to je parazit, žlutý parazit, červený, takže červený. Ten tam má jeden biont a dvě kostky, takže čtyři. Hodil jednu chybu, přehoz nemá žádnej, trojici žádnou, jedničku žádnou. A chybu vyblokoval, takže nic se mu nestalo. Potom fotokarboxylace hází taky čtyřma. Ten nemá žádnou obranu, nic, ten končí. To už je odsouzený. Dvě jedničky, pět, šest. Dvě jedničky by mi vygenerovaly, kdybych měl červený chromozomy, nemám, takže nic. Dvě chyby, nemám žádnou obranu, žádný modrý chromozom.
Takže mi to všechny tyhle, všechny oba bionty vrátí. I s kompenzací. A fotokarboxylace jde pryč. Míra. Tato nepřežila. A my můžeme pořizovat. Ale ještě jsem měl přisávat ten parazit, že jo. Na toho jsem... Ten mi tam nějak proklous, takže já se ještě k němu vrátím. Při tom přiřazování. Takže touhletou stranou jsem by se stejně nepřisál, tam už nebylo co. A on se přisaje. On se může přisát sem, protože tady je červená nemůže, to nemá žádnou mutaci. Červená a zelená. Tady je zelená. Takže on se přisaje sem, jinám nemůže. To rovnou šoupnu sem, hle, tenhle ten červen, zelený, tady moc nerozšoup. Takže krade tenhle orgán, respektive ho nakazí. Tak. Takže to jsem se vrátil ještě k tomu parazitovi. A můžu pokračovat tím pořizováním, tedy začít pořizovat. Modrej by pořizoval, kdyby nebyl parazit, žlutej je taky parazit, ale pořizuje, ale nemá co. Ten už tady pořídil všechno v těch houbách. Potom červený. Červený je všude. Takže můj cíl je, co je můj cíl? Dostat se tady s tím na sucho, anebo tady z toho vzniknout život. Spíš bych řekl, že se dostat tady na sucho, abych měl na konci, což už je za chvíli, suchozemský vítězství. Takže já budu tady nakupovat. Za červený katalyzátor nakoupím mozek. Za druhý biont můžu nakoupit... Já nemám žlutej, já nenakoupím. To je škoda, už bych byl na suchu. Takže tam už nenakoupím nic. Dobře. Takže pokračuju tady. Tady je všechno. Takže jsem zbyl zase tady. Takže mutaci nějakou bych si koupil. Kde pak můžu nakupovat? Jsem z hor, z pevniny, která je ještě i aktivní, takže tady a tady můžu nakupovat. To je červená a žlutá. Mám jenom na červenou. Nedá mi toho moc nedá. Tady by bylo dělení, to bych chtěl, ještě ochrana proti teplu. Co se dá dělat? Koupím teda červenou mutaci, která z ní jmenuje se RNA polymeráza. Aspoň dostanu červený chromozom, další, mám jich dost, až mi to bude generovat nějaký snad, nějaký katalyzátory. To bylo jako všechno, jo. A potom hraje poslední, to je zelený. Tady se nedá nic dělat. Tady se taky nedá nic dělat. Dá? Nedá. Tady jsou sice ty drápy zelený, že bych mohl koupit zelený. Ale to je ta kostka, kterou mi ukradl ten parazit a ta se do toho počítá taky, takže tu jako mám, takže ji nemůžu kupovat. Proto stačí potom koupit žlutej orgán a už můžu jít na sucho. I když tenhle tady fyzicky jakoby není, protože je u parazita, ale zároveň je i u toho. No tak to je všechno z pořizování, takže další 200 milionů let. Aktivuje se vesmír. Oceán se deaktivuje. Tohle bylo neaktivní a pevnina se aktivuje. Potom vznikne radiační vlna, tamhle ochrana. Tady není, tady není, to je všechno. Výkyv teploty o síle 1. Proti teplotě jsou červený, tady to je v pohodě. Rakovinový hod, to dělají jenom tady ty velký živočiši. Můžu začít třeba od zhora, to je asi jedno. Takže to je 2, 4, 5, 6 za bionty a 2 za kostky. Mám ochranu proti rakovině? Nemám. To není dobrý.
Zajímá mě jednička, to mi generuje katalyzátor jakýkoliv barvy, takže já chci žlutej. Potom mě zajímají pětky a šestky, bohužel. Pětky jsou tady dvě. To není dobrý. Já mám obranu jenom jeden modrý systémový chromozom. No, to je tak, když si vytvořím život, který má málo chromozomů, a pak má malý ochrany proti všemu. Takže já dostanu atrofii. Takže přijdu o mozek. Třeba si vyberu z těch dvou. No jo. Tak a potom ještě tenhle ten druhý, ten má 6, 7, 8, 9 kostek. 3, 6, 8, 9. Tak, ten má ochranu proti rakovině, má, takže ho zajímá jenom šestky, to je jedna, a tu vyblokuje, a to má ještě čtyři modrý, to je šílený. Tak je to už na suchu, jo. Tak ten je odolnější. A takže ten je v klidu úplně. A má tady dvě jedničky, takže dva katalyzátory, takže já budu chtít červený, abych si koupil zpátky mozek. A pak něco libovolného, tady třeba co budu chtít kupovat, tady vůbec nevím, co budu dělat. Třeba modrej nemám. Kdybych náhodou ještě dokázal něco stvořit, tak si tady vyberu něco úplně nejjednoduššího. Jsou mořský řasy, ty potřebovaly tři. Zelený. Zelený nemám ani jeden. Tak já si rozhodně... Já si vemu zelený, jak mám do zásoby. Zelenou mutaci, nebo zelenou kostku, že nemám žádnou. Tak. Takže to by byl rakovinový hod. Potom UV záření nás nezajímá. A už hned se zase ochlazuje. A teď ho můžeme přiřazovat. Přiřazování nebude dělat nikdo, protože všichni, jak tak koukám, jsou uvnitř organismů. Kde je ten zelený? Moment, tady se stalo něco. Já nevidím. Jo, zelený je tamhle mimo. Aha. Jo, tak. Jsem se nablíž. No, on je vlastně mimo, protože tohle je všechno červený. Tak zelený někam půjde. Tady to se mi líbilo. Takže on půjde asi semhle. Tamhle by musel platit katalyzátory, ale zase na druhou stranu... Tam je má jenom tři, pětka a šestka dělají špatné věci. Tady čtyři, pět, šest dělá špatné věci, ale nemusím za to platit, takže já půjdu radši sem. Jsou tady už jenom tři a tamhle to je chráněný zase proti té radiaci. Že bych šel tam. Aspoň je tam modrá, že by... Jo, já půjdu asi tam a musím za to... Já nevím. Musím za to zaplatit jinak dva, když tam půjdu. Kdybych šel sem, nemusím zaplatit nic. Ty dva bych mohl dát semhle. Nebezpečná by byla jenom šestka. Ale zase radiace mi to tady smete a už tady není modrá mana. Tak já si půjdu sem. Zaplatím ty dva katalyzátory. Tak tím je přidělení u konce. Parazit je vesele přidělený. Takže já můžu tamhle hodit čtyřma kostkama, co se tam vlastně stane v té hluboké horké biosféře. Oživuje jedna, dva. Takže dvě many se oživily. To je dobrý. Hodil jsem dvojici, mohl bych z toho stvořit život. Chci to. Nemám za co nakupovat mutace. Takže já to asi nechci. Že ten zelený, ten je úplně, tak on nemá nic. Tak já to asi nechci, že za chvíli bude konec. Kolik milionů let? 400 milionů let zbývá. Tak já to stvořím, ať to zase umře rychle. No. Tak tyhle ty neoživený many, neuspořádaný, jdou pryč. A já tady zelený ještě tady naposled zkouší něco.
Aspoň má jednu tu obranu. Tak. Má jeden katalyzátor. Extremofilní kondenzace. No, takže to by byl to katalytický hod teďka Darwinovej. Zelený začíná. To máme dva bionty a dvě kostky. A to bude asi všechno, co teďka udělá. Ježíš Maria, to snad není pravda. Tři chyby. Ale mám dvě jedničky, takže dostanu aspoň za každou jedničku. Jeden žlutý, takže dvě. Dva žlutý katalyzátory. No a tím jsem skončil, protože mám tři chyby. Jednu vyblokuju, přehodit nemůžu žádnou. Takže dvě chyby. Dvě atrofie, to jsou tyhle. No a už je to zase mrzák. Tak. Tady máme ještě redukce železa, bude podstupovat darwinovský hod. Dva, čtyři, čtyři kostky. Máme jedničku, ta vygeneruje dva zelený katalyzátory. Potom tady máme nic, takže dobrý. Tady ty jsou velký, ty nic neřešejí. Ale parazit by měl řešit, ten je malej, to je malej organismus, takže ještě za parazita. Dva, tři, jenom třema kostkama. Ten nic nevygeneruje, bohužel nemá červenou. A má jednu chybu, kterou vyblokuje, takže nic. A můžeme pořizovat, červený může pořizovat. Tady chce pořizovat. Takže pořídí si za žlutý katalyzátor, může pořizovat dvakrát. Pořídí si zase zpátky ty plicní vaky. To nevím, jestli zpátky, to asi ještě neměl. Plicní vaky. Drápy má odsaď a za ten druhej Bion si pořídí, ale musí červený mozek, protože mozek je červený, tak. A vylejzá na sucho, protože už má všechny orgány, včetně tohohle. Takže on o všechny přijde. Teďka nevím, co se má stát s tím parazitem. Ten parazit... Nevím, jestli se odpoutá, anebo jestli se má pohltit. Stal jsem se kionožcem. Mám kionožci. No co s tím parazitem? Tak nejdřív vyřeším tohleto. Takže já jsem... Červený, zelený má střevní bakterie dělá. Druhý červený má peptidy, defenziny a způsobuje imunitu. No co ten parazit? Co s ním? Jelikož se všechny ty orgány odhazují, když se přichází a přichází se automaticky a tentokrát zadarmo, než když se vylejzá do vody. Tam se musí platit ten jeden katalyzátor, tady ne. Tak bych řekl, že tohle se taky odhazuje a on prostě odumře. Nebo druhá možnost je, že se musí tady, že se stane endosymbiontem. To by bylo taky možný. No, to je otázka. A to teďka nechci hledat v těch pravidlech. To by chvíli trvalo. Nebo že bych se na to podíval. Se na to teda zkusím podívat. Přechod na suchozemskou formu. To by mohlo být někde tady. Pořízení nové mutace. Pořízení makroorganismu. To myslím, že se to jmenovalo invaze na sucho, na souš. Potravní řetězec ještě potom musím vyřešit. Ten už vidím, že tady bude vyšší, protože tady mám víc žlutých orgánů než tady. Takže tady už nejsem rostlina, tady jsem bíložravec. Invaze na souš, tak kde pak to je pořízení? Invaze na souš, tady. Jakmile automaticky otočená na suchozemskou stranu. Všechny kostky od orgánů a případné disky antioxidantů a vitaminů jsou odhozeny, to je jasný. Bionty jsou využeny, jasně, jasně. S parazitem. Pokud má váš mořský makroorganismus parazita, můžete při kontrole, zda máte obsazené všechny orgány, jasně, má ty nakažený, když se počítej, to jsem udělal.
Při přechodu na suchozemskou formu parazit tyto kostky ztrácí, ale pokračuje dále jako parazit. Takže on tu kostku ztratil, protože to byl vlastně můj orgán, který on nakazil, a všechny orgány se odhazují, když se jde na sucho, ale neodpoutal se, takže on přišel taky o tu kostku. Ale je tam furt u mě. Dobře. Takže to bylo pořizování za červenýho tady. Teďka nevím jenom, jestli to bylo pořizování. Jo, to už bylo druhý pořizování, takže tam už nepořizuju. Jelikož jsem tady už pořídil, pokračuje parazit a ten chce nakupovat. Mám jenom zelený a nakupovat může z vody a z vesmíru a odsaď. Takže on si hodí, může vůbec něco koupit, může, ale co tady kecám? On může nakupovat orgány. Moment, nakupuje. Ne. On totiž, když je parazit tady, jako endosymbion, tady ten žlutý, tak on potom nakupuje orgány, to je dobře. Ale když je normální parazit, tak on si normálně kupuje mutace. Tak jo, takže já si hodím, jakou mutaci on chce. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže on chce tuhle. Koupí si, musí zaplatit 2. Koupí si nitrogenáza. Tak a tím skončilo. To se mi nelíbí. Ale nic s tím teďka neudělám. Možná za chvíli. Protože já ho chci pohltit, aby mi tady neutrácel nesmysly, který nechci. To byl červený tady. Červený je i tady a tady, protože to tady je jenom červený. Ale co se bude dít tady? Tady se nebude dít nic, ale tady... Já nevím, jestli tady bych měl něco ještě vymýšlet, protože to už nestíhám. Bych potřeboval zelený mutace. Tamhle bych si mohl jednu koupit. Já si ji koupím teda za jeden ten katalyzátor. Takhle. A potom tady nic. Takže následuje zelený, takže tady. Zelený si může koupit sací žaludek za zelený, jako orgán, zelený orgán, sací žaludek a dám mu to schopnost červený královny. To přesně chci. Tak. Zelený je i tady, tady je naplněno, tady je zelený, tady něco rozhodně bude kupovat. Tady může jenom tady z těch dvou. Jeho domácí řada je vesmír, takže on si může koupit. To zelený nechce. On si koupí červenou. Musí utratit 2 stejný katalyzátory. A koupí si červenou a to z toho důvodu, protože zelených má dost chromozomů, to má 2. Za prvý mu to zvyšuje štít proti teplu o 2. S tímhle o 3. A za druhý díky tomu bude moct generovat nějaký katalyzátory. Teď může ještě po druhý něco dělat, protože tam má 2 bionty, takže za ten druhý může koupit ještě tamhle tu zelenou. Což by asi mohl. Proč ne? Ale koupí si tuhle, protože tady má spory. I když on je i tady, mohl by spíš koupit sem něco, ale už to udělal. Tady se chce rozjet ještě, tak se tady rozjíždí. No a potom žlutej, ten nemůže nic nakoupit. Už vlastně není ani za co nakupovat, takže už nekupuje nikdo nic. Takže můžeme na předposlední událost. Dopad komety, následný otřes. To nám tady zablokuje pevninu. A jakož je to následný otřes, tak se musí táhnout i druhý. Takže žádný 2 kola. Tohle je poslední kolo. Médejna pomsta. Tak aktivujou se, kromě vesmíru, všechny. Tak to
pobřeží, tady se ještě nic nedělo. A dít nebude, jak tak koukám. Pobřeží zůstane bez pokusu o život. Tohle to promíchat nepůjde. No a tady můžeme zase zkombinovat všechny ty události. Takže dvě radiace. Ochranu proti tomu nemá nic, takže tady přijdou pryč. Dvě many a tady jedna. Vodíkový vulkán skončil. Tam už nic nevznikne. Potom dva rakovinové hody. No to bude. Takže začnu tady tím horním. 2, 4, 6, 7 kostek. 7 kostek. Tak by mě ale zajímalo, když on mi tady nakazí dvě kostky, tak ty se do toho rakovinového hodu zřejmě nepočítají. Ty se počítají jenom do toho celkového počtu, když se leze na souš. To jsem tam totiž nečet, že by se to počítalo i do toho rakovinového hodu. Ale tady je to jedno, protože on stejně už žádný nemá. Tak vygeneruju jeden katalyzátor. Jaký budu chtít modrý určitě? Ne, já budu chtít krást. Jo, takže chci modrý. Takže chci modrý. A ochranu proti nemám, což mi bylo stejně na nic, protože tady mám šestku a proti tomu ochrana není. Takže jedna chyba, tu mi vyblokuje ten modrý systémový chromozom, takže kionožci zůstávají v pohodě. Potom tady máme houby. 2, 4, 6, 7, 8, 9. 3, 6, 7, 8, 9. Tři jedničky, takže tři katalyzátory. Takže ještě budu chtít modrej a žlutej. A potom je to jedno, tady budu chtít něco nakupovat. Zřejmě něco žlutýho, takže ještě žlutej. Tak. Ale nemám zelený, já si radši mám zelený teda. Tak. Takže to byly jedničky. Potom tady máme chyby, tady je. Mě zajímají šestky, jedna tam je, tu vyblokuju. Hotovo, nic se nestalo. Dobrý, takže houby jsou taky v pohodě. Pak je tady extrémní výkyv teploty, ostíle 2. Tady mám obranu 3 červený, tady mám, já mám 1, 2, 3. No, tady se vždycky leknu, že mám 1, a přitom tady mám ještě, vlastně tohle mám dvakrát, takže 2, 3, 4 celkem. Myslím si, že mám 1, ale mám ve skutečnosti 4. Takže houby to taky neovlivní. Tady teplota, tady mám 3, 4, 5, ale parazit. Ten na to nemá žádnou obranu, takže ten umírá. To není dobrý. Já nechci, aby ten parazit umíral. Jde to do vody. Protože on když umře, tak zase vrátí a zase bude krást. Jenže teďka už se nevrátí. Já jsem si ho chtěl ale ukrást k sobě, sakra. Tak už to nestihnu. Nevadí. UV záření nás nezajímá, protože máme ozonovou vrstvu. Sucho, to nás zajímá. Na suchu jsou tyhle dva. Tenhle ten má štítu, že neví, co s ním má houby. Ty jsou v pohodě. Ale tady. Ten kionožec nemá. Takže ten nemá štít proti suchu. Takže přijde atrofie. Ale ještě chudák zůstává na suchu. Nemá sice žádný orgány, ale žije. Kdyby teďka přišla atrofie, tak se musí otočit zpátky a zalíst do vody. Takže to bylo sucho. Potom kyslík v hodnotě 1. Tady to, i ta bakterie to vyruší. Hele, tamhle na to jsem zapomněl, na to jsem budu se ještě podívat znova. Takže tady vyruší kyslík v hodnotě 1. V pohodě, v pohodě, v pohodě. A to je všechno, ale tady jsem ještě na tebe zapomněl, ty extrémofilní kondenzace. Tady bylo, co by se jí týkalo, akorát ta teplota o hodnotě 2. Teplota 1, takže jednu atrofii získám. Takže ten přijde o tuhletu mutaci, která jde do vesmíru.
No a to bylo teda všechno. Je teplo a je poslední kolo. Posledních 200 milionů let teď proběhne. A začne to přidělením. Modrej přiděluje. Modrej se chce navázat někam. Parazit. Takže druhou stranou. To je čistý virus a chce červenou nebo žlutou kostku. Červenou nebo žlutou. Takže on může sem i sem. Takže on si hodí. 6. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Parchant jeden. Jde k tomu většímu. A zároveň. No, jako úplně, jako je to ten. Tenhle je sice silnější, ale tenhle je úplně na maximu, což zapříčinilo taky to, že on k němu vleze. Teď jakou mu ukradne? Jedna, takže tu první. Je mu to ale vlastně jej, no není mu to, jo, je mu to jedno, protože dál už se dostat nemůže, ale on mu ukrad zrovna tu, která mu dávala schopnost Červený královny. Kdyby to neudělal, tak já potom můžu tou Červenou královnou si to ukrát zpátky. No, teďka si to zpátky ukrát nemůžu. Ale jak říkám, není mi to moc k ničemu. No. Jen teda mi snížil sílu toho potravního řetězce, že normálně jsem měl sílu 2. Červený a žlutý orgány se počítají, takže jsem měl sílu 2. Teďka mám sílu 1, ale tady je 0. Takže. A navíc tady bude moct být taky jenom jedna. Tady žádný červený nejsou, je tady jenom jeden žlutý. Takže kdyby jsme byli oba na stejné úrovni, tak se pak losem rozhodne, kdo bude vejš a kdo bude níž na tom potravním řetězci. A tady to ani nemá takový význam, když je tady málo těch živočichů. Kdyby jich bylo víc, tak pak, když už jsou potom dva živočiši na stejné úrovni a dál se nemůžou posunout, to je prostě ty nejhorší vymřou. No, takže kde jsem to skončil? Skončil jsem v přidělování parazita. Nebo prostě přidělování. Takže to jsem přidělil parazita, potom hraje. Tenhle ten parazit, ten je tam zakuklený, zelený. Bionty přiřazovat nemůžu, můžu přiřazovat maximálně vitamíny a antioxidanty. To asi nemá už teďka smysl. A červený taky nic. Samotný bionty tady nikde nemám, všechny jsou někde usídlený. A takže autokatalytický hod se ani dít nebude, protože nikdo v jediném aktivním refugiu nebude. Není. Takže není čím házet. Potom darwinovský hod za tyhle dvě bakterie. Takže tady máme 2, 4, 5 kostek. Má, on něco vygeneruje. Jeden žlutý. Tak zelený vygeneroval žlutý katalyzátor. Má tam jednu chybu a to má smůlu. Má tam ještě trojici, takže to je druhý žlutý. Jenže ta jedna chyba, proti který nemá obranu, přichází atrofie a ničí mu jeho jedinou mutaci. A moment, teď jsem si všiml, že tahle mutace mu zvyšovala tepelný štít na 2. A minule, jak byla ta událost tady, tak by se to mělo vyrušit. Já myslím, že jsem mu způsobil chudákový atrofii. Přitom to měl normálně přežít. No ale jako, ne, že by to mělo velký vliv. Takže to byl Darwinový hod za tohodle. A ještě tady máme tohoto. To máme 2, 3, 4, 5, 6 kostek. 4, 5, 6. Tak. Takže. Žádná jednička, ale mám tam trojici. Nic nemůžu přehodit. Takže za trojici dostanu zelený katalyzátor. Pak tam mám tu jednu chybu. Tu vyblokuju a je to v klidu.
No a poslední je pořízení. Modrej pořizuje. Modrej je virus, nemůže nic pořizovat, až dodělám, až všichni ostatní pořídějí tady v tom. Žlutej je taky virus, ten pořizuje automaticky, ale orgány ne, svoje mutace. Ten může pořídit maximálně tu červenou královnu, což je chytinová buněčná stěna. Takže on ji pořídí. Takže ten to automaticky vyřešil. Potom hraje zelený, to je konečně hráč. Takže zelený může tady něco vymýšlet, ale než bude vymýšlet tamhle úplně něco zbytečně, tak něco, co k něčemu je, vymyslí tady a tady. Takže tady vymyslí koupení, teď už je to jedno. Může si koupit třeba za modrej kokony na vajíčka, tomu dává štít proti suchu. Tady už nekoupí nic. No a tamhle, jinak tady to platím z katalyzátorů, který jsou toho červeného, protože to je jeho. Já jsem tam jenom navíc. Tady musím kupovat za svý. Takže já to utratím, i když teď už mi to v ničem nepomůže, takže mě to nevadí. Koupím si tady mutaci, reverzní citrátový cyklus. Dostanu na to za to žlutý chromozom. A za ten druhý Beyond si nekoupím už nic, protože na nic nemám. Ani vylepšit to nemůžu, protože mám jenom jeden žlutý. A ono to chce na vylepšení zelený. Takže tím jsem skončil se zeleným. Pokračuje poslední červený. Červený samozřejmě, tady to už je vyřešen. Tady potřebuje nakupovat, nebo potřebuje, chce. Takže koupí si sací žaludek zpátky. Potom má tady druhý Beyond, takže může nakupovat dál, ale nemůže, protože nemá žlutý katalyzátor ani modrý. Modrý má? Tak dobrý. Tak ještě koupí za modrý. To koupí létavé pavučiny. Tak, kionožec. Ahle, tohle je červený. Ne, to není červený. Tak on si to nemohl koupit. Mně to bylo divný, když jsem říkal, že nemá červený. Ten červený. Teď nevím, jestli jsem ho platil červeným. Protože jsem tady vidím červenou královnu, tak hned chci. Ale mohl jsem to udělat takhle, že jo. Chci platit červeným. Že on je to zelený orgán. Tak. Pak můžu kupovat tady. Tady není co řešit, ale jelikož jsem tady všechno vyřešil, pak budu ještě, nebo já ještě budu tady než poslední virus. Něco vyřeší, on nic nevyřeší, protože já to tady utratím. Mohl bych si koupit další mutaci, ale to už je zbytečný, tak já si tady tu vylepším. Jediný, co bych ještě mohl, teďka se přesunout na nový život, ale to bych nemohl, protože s takhle málo chromozomem žádný život není. Tak, já se tady ještě podívám, co tady je. Protože všichni potřebují žlutý, že jo. Kromě tohohle, který potřebuje tři zelený, ale my mám jednu. No. No, takže tím skončil červený a jakmile skončil nákup v týhletý, v tomhle životě, tak jde na řadu modrej. Ten má smůlu, protože se mu utratil všechny katalyzátory, takže nic nepořídí. A navíc on mi tady ukradl jeden orgán, tady tu červenou královnu, takže tu si ani kupovat nemůžu, to mám vlastně tady. Takže ještě zpátky. Takhle, takže tu si kupovat nemůžu. A on teďka chce pořizovat, jenže to virus není endosymbiont, takže nekupuje orgány, kupuje svoje mutace a za jeden žlutej nic nekoupí. Takže já smůlu. No a to je konec hry a jelikož já jsem stvořil dva suchozemský tvory, no, tvory houby a kionožce. A v obou mám bionty obou barev, se kterýma jsem začínal, tak jsem dosáhnul suchozemského vítězství. Bylo to super. Docela rychle jsem vytvořil tady ten
mořský život, že jsem přeskočil spoustu těch událostí. To se mi stalo poprvé. No už se těším, až budu hrát zase znovu. Tak čau.